Čeká tě maturák? Mrkni se, jak vypadá s námi ve Slováči. Jaký to byl pocit, když jsi šel po tom červeném koberci? Jít po červeném koberci byla po 8 letech zkušenost úplně za odměnu, bylo to skvělý. Během toho jako průchodu jsem se úplně jako uvolnila a pak už jsem byla jenom nadšená, už jsem byla ráda, že to mám za sebou a že jsme si to všichni užili. Ples ve Slováči od Dámy After bych určitě doporučil, protože když si něco řekneme, tak to tady platí a tak to má být. Asi bych to doporučil každý třídě, případně škole, která by hledala vhodné místo. Chceš rovněž takový ples? Stačí se ozvat buď na e-mail, telefonicky, anebo na webové stránky.